dozvěděla, že jsme vyhráli, tak tomu jsem vůbec nevěřila. Myslela jsem si, že se ze mě dělají srandu a potom, jak už jsme teda věděli, že je to oficiální, tak jsme byli strašně rádi všechny, no. Moje kamarádky pro mě znamenají strašně moc, protože vím, že se na ně můžu kdykoliv spolehnout a zažijem spolu vždy spoustu legrace. Kamarádkama se známe skoro 20 let, od základní školy hrávali jsme spolu florbal, takže se známe opravdu dobře, víme o sobě opravdu hodně věcí, máme jako druhou rodinu v podstatě. Co se mi tak, jak jedna řekla, zná to, co jsme nezažili, nebo to, co nezažili my spolu, tak nezažijeme v životě s žádným chlapem.